Vztahy jsou bez pochyby věc, která by nám měla v první řadě vždycky přinášet jenom ty pozitivní emoce. Nicméně, co se budeme, je tady i ta druhá stránka mince, kdy prožíváme někdy negativní emoce. A dámy, dovolím si říct, že bohužel se některá z vás určitě setkala někdy s tím, že jí její partner nebo její vysněný z nějakého důvodu podváděl. Co když ti řeknu, že tomuhle celý tyhle situaci se můžeš vyhnout? Tohle já ti nabízím právě v dnešním videu. Dámy, v dnešním videu si povíme typy kluků, které mají nejčastěji sklony k tomu, aby podváděli. Budu rád, když toto video podpoříte lajkem, kliknete na odběr, kliknete na zvoneček, aby vám neuniklo žádný další video. A budu rád, když toto video podpoříte alespoň dvěmi komentáři. Dámy, napište mi dolů do komentářů vaše oblíbené číslo. Jaká číslovka se vám líbí nejvíce? Každopádně my se nebudeme zdržovat, užijte si video, jdeme na to. První typ kluku, který tady máme, myslím si, že tenhle ten typ kluka pro tebe nebude překvapující, je typ kluka, který je až příliš hezký. Typ kluka, který až příliš moc dobře umí flirtovat. Tenhle ten kluk umí flirtovat na základě toho, že si ty zkušenosti nazbíral. Tenhle ten kluk vypadá dobře, protože ví, že na holky platí, když o sebe dobře pečuje. Tenhle ten kluk to dělá všechno se záměrem toho, že chce získat co nejvíce chce získat co nejvíce holek, dámy. Když co já vím, třeba i kluku, nevím, je to jedno. Každopádně tyhle typy kluku, který jsou až přehnaně ideální a perfektní, co se týče flirtu, tyhle si vždycky mají jeden jediný cíl. A to je nazbírat si co nejvíc holek a jim je jedno, jestli budu ve vztahu nebo nebudu ve vztahu. Já neříkám, že tenhle kluk nehledá vztah, on může být ve vztahu. Ale pamatuj si, že vždycky bude mít to nutkání k tomu vlastně jít někam na bokovku. Proč? No protože on bude mít k tomu ty příležitosti, on má ty možnosti. A tenhle ten okamžik se vlastně pokládá tu nejdebilnější pro tebe otázku. No a proč to nezkusit? Pojďme se podívat na další typ kluka. A jako druhý typ kluku tady mám a tady dámy, dávejte si pozor, protože tenhle ten typ kluku může být opravdu zrádný. A to je typ kluka, který je až příliš milý, který se ti tváří až příliš nevinně. Tenhle ten kluk bude dělat všechno pro to, aby si myslel, že on by tě v životě nepodvedl. Tenhle ten kluk bude dělat všecko pro to, aby všichni kolem něho si mysleli, že tohle je ten nejsvatější člověk na tomhle světě, že on je mních a že on čeká jenom na tu pravou a že vlastně on ani na to samé nepůjde, dokud nebude po svatbě. Samozřejmě tímhle si neříkám, že takový typy neexistují, dámy. Takový typy existují, samozřejmě věrní muži jsou. Nicméně dávej si pozor, jestli cítíš až přehnaně to nutkání, takový to až přehnaný vnucování toho, že hele, já jsem přece ten milý, já bych ti nikdy nepodvedl. Jakmile cítíš, že ti tohle kluk až příliš vnucuje, prostě zeptej se sama sebe, a proč to dělá? Jestli by to tak bylo, tak mi to přece nemá zapotřebí dokazovat a ukazovat. Proč vlastně mi to ukazuje? Zamysli se na tím. A třetí typ, dámy, myslím si, že tenhle ten typ pro vás nebude vůbec překvapující, protože to jsou děvkaři. Ano, jakmile prostě ten kluk má takovou tu sebou pověst toho, že tenhle ten kluk je děvkař, dámy, ta pověst se tady z nějakého důvodu a od někud vzala. Jestli si ty představuješ, že ty budeš ta, která ho změní, že ty budeš ta, která přijde a prostě dokážeš v něm probudit takový cit, že on už nikdy jinou nebude chtít. Ne. Děvkaři jsou typy mužů, který se málo mění. Mění se maximálně, když už se vyblbnou někde tamhle prostě ke konci svého života. Tak možná potom už děvkaři nejsou. Nicméně tohle, já bych to možná nazval přímo nemocí. Děvkař bude přímo prostě nemoc. Dámy, pamatujte si, nikdy nedokážete děvkaře změnit. Zapomeň na to, že on se zamiluje do tebe a bude se věnovat jenom tobě. Ne. Tohle neexistuje. Proto je tady na dnešním seznamu takový, vlastně dá se říct banální, nicméně je tady kvůli tomu, aby ty jsi uvědomila, že vlastně ty takovýto typ člověka nebo muže nikdy nezměníš. Jdeme dál. A další typ kluka tady máme. Typ kluka, který neustále říká, tohle je moje kamarádka, tohle je moje známá. Typ kluka, který neustále má kolem sebe až moc ženské energie. Tenhle ten typ muže se může velice často pro tebe trošku kombinovat a může se pro tebe zdát stejný jako macho, který umí flirtovat. Ale tady se bavíme o tom, že ty sama cítíš, že hele, tenhle ten můj partner má kolem sebe velké množství žen jako známých, který mu pomáhají, který mu radí, on sám vždycky říká, to je jenom kamarádka dlouholetá a tak podobně. Nicméně pokud je to muž, který na každou druhou říká, že to je jeho dlouholetá kamarádka, z největší pravděpodobnosti tyhle ty dlouholetý kamarádky dlouhodobě už něco dělá, chápe s nima. Proto dávej si pozor na to, jestli má až moc velké množství žen kolem sebe, až moc velké množství žen, na který říká, že jsou jeho kamarádky, zamysle se nad tím, kde tolik kamarádek vzal. A jako poslední typ muže tady má muž, který s tebou nezdílí absolutně nic ze svého života.
Jakmile ty se ho zeptáš na to, co dělal v průběhu dne, odpovídá takovým tím způsobem jako jo, jo, práce, znáš to, nic jako víc. Jakmile cítíš, že daný muž je od tebe uzavřený, že daný muž ani po dlouholetém vztahu se ti neotevírá, že daný muž prostě s tebou nezdílí absolutně nic, zamysle se nad tím, co vlastně skrývá. Sice tohle je velice paranoidní otázka, když se bavíme o podvádění, dámy, nicméně v okamžiku, kdy ti tvůj partner, se kterým ty žiješ, nechce prozrazovat věci ze svého osobního života nebo se mu nějakým způsobem prostě nesetkávají jeho výpovědi, zamysle se nad tím, co asi dělá. Každopádně dáme tímhle s tím paranoidním závěrem ukončujeme dnešní video. Budu rád, když toto video podpoříte lajkem, kliknete na odběr, kliknete na zvoneček, aby vám neuniklo žádný další video a tím samým předejdete tomu, abyste potkali tenhle typ muže. Pamatujte si ještě jednu drobnost. To, že jsem dneska řekl nějaký seznam mužů, neznamená, že to platí na 100% mužů. Vždycky budou existovat výjimky, vždycky je nutné, aby ty si svého partnera poznala. Věř svému instinktu, ten ti poradí vždycky lépe než nějaký alfa being nebo tak na YouTube. Takže užívejte si, dámy a pánové, krásného pozitivního života, který bude hlavně o lásce a důvěře. Zatím ahoj.